Čau lidi, já vás vítám u videa z kanálu Kluci z hor a to by až o rybářství. Odebírejte tenhle kanál a dávejte plno lajků. Přesně, a dneska jsme zase na rybách. A Bystřice. Jo, jsme tu dva, ještě tady někde někdo je. No a to je tak všecko, už jsme chytli něco na jednu plotici, jednoho cejna. Jo, máme tu pruty už. To bych chytal na splávek teď. No a ukážeme vám nějaké fotky, jestli zabere třeba nějaký kapr nebo lín. Jo? A nebo nějaké větší cejny. Ještě jsem si teď vyfotil plotici. Takže uvidíte. Takže ústřihu, čau. Tak lidi, máme tady rybu. Máme tu rybu a já mám asi taky rybu. Ale to je jedno. Hlavně to by má rybu. To nám dá, že jo? Je to plotice. Tady to bych chytil. Už jsme chytili aspoň 20 rybek. Míň? 15? Tak 15. No, já jsem moc nechytil, ale to je jedno. Bych chytá na spláveček. Mám záběry. Můžete si podívat na tuhle jízdu. Já vám to přiblížím. Bude akorát líp. Já vám ukážu, kde nahazuju. Jo, Peťa? Jo, dějte se lidi, jak bere. Lidi, my teď máme rybu a my jsme tady povolili páčku, se tomu říká. No a ona si jede. Jako... Na štíku máme. Máme na štíku. Takže... Ne. My ji přitáhneme, ale to by... Teď to by... Já nemám čas. Nemá čas. Dávám mi to tam, takže uvidíte. Čau. Lidi, dívejte se na ty záběry. To budu sekat. Tak já dám to bího teďka. Musím ho najít. Jeho splávek červený. Já tě nevidím. No tak to vidím tebe, ale... To by má rybu, lidi. A to je přímý přenos. Ryba a plotice. Já mám tady ale velké záběry, lidi. A lína. Můžu chytit lína. Jděte se na toho policajta, lidi. Jsem tady pod deštíčkem. Jest. Lidi, já to končím, protože já tam budu mít rybu.